Dobrý den, jmenuji se Roman Chod, jsem z České spořitelny, kde mám na starosti Tribe Wealth Management, tudíž i retailové investice. Česká spořitelna je jeden z klíčových hráčů na českém trhu v oblasti digitalizace retailových investic a já jsem moc rád, že můžeme spolupracovat zrovna s firmou CTS Traded na přinášení inovativních, kreativních řešení v této oblasti pro naše klienty, a to již od roku 2008. V České spořitelně je pro nás důležité, aby řešení, které přinášíme našim klientům, byla ať už inovativní, tak jednoduchá, srozumitelná a hlavně pomáhala jim v řešením každodenních potřeb. A to nejen v oblasti wealth management produktů, ale v celé řadě dalších. CTS vnímám jako platformu, která je jednoduše aplikovatelná do prostředí bank, tak aby jsme mohli implementovat do našich digitálních kanálů, zejména internetových bankovnictví, což vnímám jako klíčovou funkcionalitu pro další období v oblasti finančních trhů investičních produktů. To, co mi dělá velkou radost, že to není jenom o digitalizaci, ale že i naši bankéři vnímají aplikaci CTS, kterou dennodenně používají jako webové rozhraní, jako intuitivní, kreativní, jednoduchou. A to je přesně to, co od řešení typu CTS, ať už jsou to frontendové věci, po případě digitalizace do internetových bankovnictví, přesně očekáváme. Děkuji firmě CTS za výbornou spolupráci, doufám, že se bude nadále prohlubovat, tak abychom společně přinášeli krásná a nová řešení pro naše klienty. Děkuji.